Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Legendou v motoristickém sportu se může stát každý už v nízkém věku. V Pyřkově se znovu uskutečnil závod čtyřkolek mezi dětmi. Trať se od minule nezměnila. Závod je dvoudenní. První den se jezdí vždy v noci a druhý den přes den. Chtěl bych vás přivítat vlastně na čtvrtém závodu Česká podnikatelská pojišťovna Cup Rally Quad Pyřkov, který vlastně jezdíme 6 závodů nebo 7 podle toho jak kdy, ale jezdíme převážnou část v Pyřkově. Letošní rok jezdíme 3 závody dvoudenní, jinak to jsou všechno denní závody pro děti od x let věku. Měli jsme tu od 2 roky 11 měsíců až po 15 let. Další kategorie jsou vlastně podle obsahu válců, podle kubatury, podle úprav, jestli je to sériová nebo prostě tovární výroba, nebo jestli je to tatínek to udělal na koleni, a nebo jestli je to třeba Čína. Všechny tyhle kategorie jsou u nás rozdělený, rozlišený a děti u nás dostávají poháry podle tříd, podle umístění. V každé třídě dítě dostanou první 3 poháry a pak dostanou až do posledního místa medaile, aby měli památku na dnešní závod vždycky. Závodníci celkem jedou okruh, který je dlouhý 1,5 kilometru. Když si to vynásobíme 9 ostrýma jízdama plus 3 jízdama v tréninku, tak to je přes 15 kilometrů jenom ostrých jízd při závodech. Takže tady si fakt nikdo nefláká, tady všichni i ty malí mají poctivě zasloužený ty medaile, zasloužený poháry a my jsme rádi, že ty děti k nám jezdí. Jezdí k nám samozřejmě nejen z blízkého okolí, ale jezdí k nám z Liberce, z Rožnova pod Radhoštěm, z Prahy, z jižních Čech, prostě skoro z celé republiky všichni jezdí k nám, takže to svědčí asi o tom, že to tady děláme dobře. Mám tady 5 zástupců závodníků, jezdíme tady nejen kvady, ale jezdíme tady buginy. Jako první vám představím 2 závodníky v buginách, což je Honzík Šavel, ahoj. Ahoj. A Adama Šustra, ahoj Adame. Ahoj. Honzík Šavel je zatím vedoucí závodník, ale i když poslední závod si nedojel, viď? No, poslední 2. Adame, ty jsi zatím teda, jak jsi na tom? Zatím jsi druhej, proháníš Honzíka, když mu to jede? Nevím, já jsem na výsledky tady zatím nejsou, takže. Tak jo, kluci, to byli kluci, co jezdí na buginách a teď tady mám 3 zástupce ze čtyřkolek. Jako vítězku posledního závodu a zatím vedoucí ženu celého poháru, zatím ženu. Takže na ty, jak to dopadne dneska? No ještě nevím, ale doufám, že dobře. Další tady je Lukáš Tlapa. Čau, Luky. Čau. Luky, jak tobě se daří zatím? No zatím jsem v celkovém pořadí 3. a ve skupině jsem 2. Přede mnou je Naty Kastlová, ale jak zatím dobrý. A další je Matěj Štengel. Maty, jak se tobě daří? No, teďka už moc ne, dobře, ale snad to bude dobrý. V Pyřkově se nejlépe vedlo v kategorii pohár pořadatele Janu Novákovi. Mezi 5 nejlepších závodníků patřili Lukáš Rozporka, Lukáš Tlapa, Matyáš Štengl, Simona Chaloupková a Josef Kafoněk. Do konce roku nás čekají ještě další 2 závody. 21.9. Hoštičky, 5.10. Pyřkov a 26.10. v kulturním domě v Hoštičkách je vyhlášení a pak bude následovat náš oblíbený silvestrovský pohár tady opět v Pyřkově. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.